Dozvíme, jak se dostala kočka mezi štěňata. Povíme si, jak to bylo s ťapkou. Ťapku přinesl Ondrovi v loni Ježíšek. Nedal mu ji však pod stromeček, ale až po Vánocích. Tenkrát, bylo to na Boží hod, šel Ondra s rodiči do lesa na procházku. Vzali sebou jablíčka a starý chléb pro lesní zvěř. Dělají to tak každý rok. Sněhu v lese moc naleželo, ale zima byla pořádná. Ondra zamířil právě k tomu stromu, u kterého nechali na dílku pro zvířátka v loni. Zůstal však překvapeně stát. Pozor, žáci prvňáci, co teď máme na práci? Sešit mírně nakloníme a rovně se posadíme. A co hlavu, kam ji dáš? Hlavu pěkně narovnáš. Levá, pravá, s rukou střížka, schová se tam pampeliška. Nohy opři do podlahy, ať máš krásné rovné tahy. A s lehkostí motýlí písmenko J bude za chvíli. Napište prosím 4 řádečky a 3 řádky poslední si označte na později, ať nemusíte psát všechno najednou. Najdi u vás doma aspoň 3 věci, které začínají hláskou J.